Já už jsem chtěl prodej druhojakostních Ontárií úplně ukončit, doprodat, co je. Pak se do toho přimotali ještě rad trojky, to se nedal nevzít, ty jsou fantastický. Za ty peníze ten už je skvělej. A takhle, ono to budilo různý asociace u lidí a ptali se, jestli ten a ten nůž je opravdu novej. Všechny jsou nový, kromě těch, u kterých je napsaný druhá jakost. To je jednoduchý pravidlo. Žádný druhojakostní nebo použitý nože bez varování neprodáváme. Potřeba pozornit. Žádný bazarovky, žádný... Nic takového prostě není, pokud u toho není výrazně několikrát napsaný, že to je druhá jakost. Jedná se vždycky o novej nůž. Takže, ale s tím se člověk, to je takovej boj s větrnýma mlejnama. Lidi, kteří si tohleto video prohlídnou, tak to zřejmě už chápou teď. Ty, co se na něj nepodívají, tak to nepochopí možná nikdy. Se nedá nic dělat. No ale vzal jsem jenom pro sebe, pro legraci tyhle ty kuchyňáky. A strašně se mě líbí, to úžasný, je to ze Sandviku, C28, 14C28, kratonová rukojeť, tady je jakýsi, nevím, celuloid, oni to tam nějak nazývají, materiál neuvádějí. Hledal jsem na nich nějakou tu druhou jakost, nenašel jsem nic, jsou nabroušený, mají stejnoměrný výbrus, tohle je plánovaný hrb, ten jsem si původně myslel, že tady třeba na tom Santoku je špatně. Pak jsem našel tady, že to je vylisovaný šikmo, že to možná mohlo překážet do ruky. Je fakt, že kdybyste si tenhle nůž měli koupit za tu cenu, kterou původně stál, to znamená nějakých asi 15-2000, tak by se člověk možná pozastavil. Asi by se mu to nelíbilo, že tady jsou nějaký otřepy. Takže možná proto. Ale jinak jsem na tom opravdu neschledal nic a nebrání vůbec nic z tomu tenhle nůž používat. Týká se to samozřejmě i toho malého paringu i toho šéfkuchařáku, který je impozantní. A patrně skončí v mojí kuchyni, protože mám tam velký nož, ale takhle velký ještě ne. A když si představím, jak ho zaříznu do masa na stejky, na řezaný z hovězí svíčkový, tak to je úplně fantazie. Jistě je ta rukojeť, možná jo, tady je to opravdu cítit, že tady jsou nějaký přebytky, tak pokud to bude tlačit, opálím to zapalovačem nebo to odrbu pilníkem a bude to dobrý. Jsou detaily, který kluk z vesnice, vychovaný za komunistů, naprosto neřeší. U nás se nic nevyhazovalo, u nás se všechno používalo, dokud to plnilo svůj účel, když to přestalo plnit svůj účel, našel se tomu jiný účel zpravidla, to pamatuju dědečkovi nože na řepu a podobně.